Dobrý den, hledáte bydlení zde v Kopřivnici? A co byste řekli na byt v osobním vlastnictví a po celkové rekonstrukci? Mým jménem je Martin Štěrba a více než 3 roky pomáhám lidem s koupí a prodejem nemovitostí v okrese Nový Jičín. A je tenhle byt to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Byt je na ulici 17. listopadu, v domě číslo popisné 1229. Kolem bytu je dostatek dětských hřišť pro vaše děti, včetně stadionu místní základní školy. Pro menší děti je v dosahu i mateřská škola a to vše bez nutnosti přecházet hlavní cestu. Byt je v 8. podlaží a už při vstupu do bytu je vidět, že je zde všechno nové a prakticky řešené. Ještě před vstupem do prvního pokoje jsou zde 2 vestavené skříně zajišťující maximální využití úložného prostoru. Pokoj je orientovaný na východ a díky své velikosti může sloužit třeba jako dětský pokoj. Druhým pokojem na východní stranu je pak ložnice, kde je navíc i loďie. Předností bytu je i tato dobře vyřešená koupelna, kde se vlezla vana i sprchový kout. A bude tedy jen na vás, co zrovna budete chtít využít. Použití kvalitních materiálů v celém bytě je vidět i zde. A to nejen na použitém obkladu, ale i zařizovacích předmětech a termostatických hlavicích. Největším pokojem je obývací pokoj spojující obytnou a relaxační část bytu s kuchyní. Moderní kuchyni je dostatek pracovního prostoru, kde se vám bude pohodlně vařit. A navíc je zde myčka, pračka, ale i dostatek úložných prostor, takže budete mít vše pěkně po ruce. Jak bylo vidět, jsou zde nové omítky, stropy, rozvody i podlahy. Takže opravdu stačí jen kufr a můžete i hned bydlet bez starostí z rekonstrukcí bytu. Velkým problémem na sídlištích bývá parkování. Jak bylo vidět z bytu, parkovat je možné přímo před domem na parkovišti, anebo v těchto garážích. A právě jedna z těchto garáží je v majetku majitele, který prodává byt, který jsem vám dneska ukázal. Je proto možné se s ním domluvit a koupit společně s bytem i jednu z těchto garáží. Zajímá vás tady více? Zavolíte mi ještě dnes a rád si s vámi domluvím prohlídku, abychom se přišli podívat na byt i na garáž. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.